Tome. Čau, Luky. To byla jízda. V Hroníku jsem úplně poprvé. Zprve máš? Hele, super bejvák na super bydlení. Pak pojď se na to podívat. Co na to říkáš, Luky? Mně se líbí. Pěkná řadovka 4+1, obrovský balkon, zahrada za domem. Co víc si přát? Ještě perfektní financování a to zařídíme. Těšíme se na vás.